Sedm let čekali v Brozanech na Litoměřicku, aby mohli slavnostně přestřihnout pásku dalšího rozšíření svého sportovního areálu. Velké fotbalové hřiště s umělou trávou postupně doplnilo víceúčelové hřiště, sportovní hala pro hasiče a nyní také kabiny, zázemí pro sportovce a tenisové kurty. Už v roce 2004 naši předchůdci zakoupili pozemek, protože na starém místě sportoviště nebylo možné se dál rozvíjet. Využili jsme k tomu, co tady vidíte, prostředků Evropské unie, které na základě žádosti podané v loňském roce nám byly odsouhlaseny výborem regionální rady regionu Severozápad. No a dneska v podstatě máme profinancovaných 35 milionů korun. Zbývá nám profinancovat ještě asi zhruba 6 milionů korun ve stavebních záležitostech. To znamená, dílo je rozetapizováno a nám zbývá v podstatě profinancovat poslední etapu díla. Z celkové částky 45 milionů hradí 85% fondy Evropské unie, 7,5% předal stát a zbytek pochází z rozpočtu obce. Nejen pro místní sportovce tak vznikly v brozanském areálu kabiny a kvalitní zázemí. V budoucnu by zde mohla stát také ubytovna pro sportovce přijíždějící z větších vzdáleností. Na nezájem o sportoviště si brozanští nemohou stěžovat. Hlavně fotbalové hřiště s umělou trávou je hodně využíváno kluby z celého okresu i širšího okolí. Teď jsme dostavili tady nový sportovní areál s tím, že jsou tady nové dva tenisové korty, takže to tady je velká základna tenistů, řeknu spíš rekreačních, ale je možné, že po dohodě tady s někým založíme i tenisový klub. Do budoucna v plánu je i zastřešení na zimu, s tím, že bychom tady dali nafukovací halu.